Tak ahoj všichni, vítejte u dalšího Digital Painting Hangoutu. Dneska to vypadá na předjubilejní 19. číslo. A já tady jako vždycky skopíruju link pro ty, kteří se chcou aktivně připojit do diskuze. Dnešní program je digitální malba na volné téma, takže si každý může malovat, co chce. A pár lidí tady přislíbilo účast a nějaký další lidi byli pozváni, takže uvidíme, kolik se nás tady sejde. A zatím pár minutek počkáme, až se lidi tady přes ten odkaz připojí. Jinak případně zájemci o přidání se do skupiny na Google+, co se týče tady těch digitálních painting hangoutů, tak se můžou připojit tady do skupiny, kterou jsme vytvořili, Digital Painting Hangouts.cz. A probíhají tady vlastně všechny ty akce. Jsou tady archivy těch jednotlivých hangoutů, jsou tady obrázky, dá se tady diskutovat. Když nic jiného, tak přijde aspoň upozornění, že se nějaký hangout koná. Ahoj. Haló, haló, zatím slyším jenom mrčení. Haló, zatím neslyším zvuk. Vypadá to, že máš přenastavenou zvukovku. Dobrý, jinak ještě teda pro diváky mě tak napadlo zmínit, že tady máme aktivovanou funkci Q&A, což znamená otázky a odpovědi, takže v případě, že by někdo chtěl se něco zeptat, tak tady na to stačí kliknout a naďobat tam nějakou otázku. Pořád ti tam zvučí. Už to přestalo zvučet. Už? Už tě slyším. Zdar. Dobré, zdar. Už tam zastrčil mikrofon, ne? Teprve. No, vlastně měl povystučený jack. Jo, znělo to tak nějak. Tak co, jak se vede? Dobré. Dobře se vede. Zítra mám volno. No tak to je pohoda. Jak je to možný? Zítra jdu na praxi, ale až... Měl jsem jít zítra, ale půjdu až do úterý.
Je tak, já myslím, jako nějaký prázdniny nebo něco takového, to je skandál. No, teďka vlastně byl 3 týdny rýsovat v AutoCADu. Tak to se máš. A to už se narysuje na pouzák, na papír. Tak jako rýsuje jenom ve škole. Jinak už vůbec. Ty brďo. Na střední pamatuju, jak jsem dělal toho šílený šelijaký ty výkresy a tak, to bylo úplně hrozný. Jo, tak tam ještě taky děláme, ale v dnešní době už je to zbytečné. No, asi. Takovýma těma mikroperama, nebo jak se to jmenovalo, Ghostem. Jo, vím. Tam zakazovali používat fixky, když se to jako podobalo dost. Ano, taky říkali, ale my jsme stejně centropem, to jeli všechno. Jo, jo. Tak co, přijde tu? Doufejme, že jo. Jo. Máš něco připraveného na dnešek? No, říkal jsem si, že zkusím namalovat sklínku, co mám na stole. Aha, ty jo, jako úplně takhle jako naživo, jo? No, zkusím to. Dobrý. Jinak to nezdílíš v obrazovku zatím. Už jo, ne? Ne, ještě ne. Ne, stále ne, ještě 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 pořád ne, a teď ještě ne. Už jo, ne? Ještě taky ne. A teď, teď, teď. To je divná. Teď nějakou černou, jo, něco už tam je vidět. Aha. A už to tam máš. Hele, jinak ty jsi minule tady, co jsi dělal s tím mischiefem, nebo co? Jo. Tak já jsem tak jako ze zvědavosti si to taky stáhl, jsem viděl, že to má i nějakou free verzi. Aha. Tak jsem si s tím jako včera večer jenom tak chvíličku hrál. A tak. Ono, je to vlastně vektorové, není to rastrové. Aha. Takže tam máš neomezenou jakby pracovní plochu, když to posunovat. No a ty braše, mi připadaly, že jsou hodně podobné tomu. Normální tužce, jakože, že to má podobný, jak kdyby. Jo, no mně jako přišlo, že na tom bylo nejlepší ta nekonečná plocha, pokud teda to někdo je schopný využít, jako já nevím, mě. Jinak ty ostatní všechny funkce tam jsou veškerý žádný, nejlepší je to fakt asi na to, že když prostě chceš mrdlat a nechceš si pořád otevírat nový a nový, no prostě pátna, takže prostě můžeš to rozšířovat do nekonečna. No, já to právě používám na kreslení POS, těch 60 sekundových, a tam jak můžeš vždycky jenom to dát vedle a kreslit znovu. No jinak to, já jsem teda naplánoval už vlastně ten hangout dneska, když jsme měli ve středu, protože jsem si říkal, že tak nějak jsme skončili celkem pesimisticky, takže že bychom to měli napravit. No já jsem vlastně včera, myslím, no předevčírem jsem taky pustil hangout, jsem dělal takový ten tu anglickou skupinu a myslím, že jsem vás tam taky zval. Jsem si teď úplně jistý. Tak to jsi si nevšiml. Jo, jo. Jo, je tvůj meška. Tak já bych si teda anglicky netroufl. Ne, tak já jsem tam taky nic nemluvil, že jo, protože tam nikdo nebyl. Ale akorát se tam připojil takový ten, co se občas připojuje i tady, co se jmenuje Nasser, nebo tak nějak. A ten bez tak nějaký to, nějaký shake nebo něco takového. A jinak to anglicky bych to asi zvládl. Se mi tam nějaký týpek ptal, jestli to, v čem jsem to maloval, jestli to je nějaký nějaký webový klient nebo něco. To je Photoshop. Někteří lidi to asi v životě neviděli, tak jsou z toho překvapení. Doufejme, že přijde. To ještě.
Hele, to je docela vydařená věc. Jo, to ještě zbývalo dělat trošku, ale chtěl jsem, většinou jsem maloval s dobrýma stínama, tak? A řekl jsem si, že zkusím něco, kde nejsou ty stíny, tak zřetelné. Jsem viděl, že ti ostatní malíři třeba nedávají tam tak moc ty stíny, tak jsem taky chtěl zkusit. No. Tady ti můžu třeba nějakou... Já teda bych řekl, aspoň teda co vidím na tom menším obrázku, takže tam ty stíny tam rozhodně vidět jsou. A spíš bych řekl, že ty stíny jsou ku prospěchu, než že ne. Já vím, ale... Já ti už zkusím to příklad nějaký, který jsem zrovna viděl. Možná i. No, jinak já tady asi začnu už pomalu něco šmrdlat, ať to tady nestojí. Třeba něco takového, nebo... Jakého? Třeba toto, nebo toto. Já nevím, na co ukazuješ. Nevidíš... Možná je to zpomalená. Obrázky. Obrázky vidím a tvou míšku šipku vidím taky, ale ta se nehejbá, tak nevím, na co ukazuješ. No... Tak to je asi zpomalné, nevím. Předpáně ty obrázky vidíš, ne? Jo, to asi vidím. Nejsou úplně zřetelné takové ty, víš co, tvrdé stíny, tak? A ahoj, vypadá pěkně. Jo. Ahoj. No, hele, Edu, čau. Čau, čau. Dobrý den. No to je... To, jak se vede? Jo, dobře, při pohledu. To, co se odehrává zde, tak jsem velmi natěšen. Natěšen, no vydá. A vy? My jsme taky natěšení. A vy? Natěšení. Vy? A nezdílíš v toto k plochu, nebo co? Všo. Ještě ne. Čekaj. Už něco. Jo. No jinak to, dneska teda jsem tam psal volný téma, takže můžem každý šmrdlat, co chceme. To můžem stejně vždycky, že jo, ale jsem říkal Michalovi, po tom posledním takovým pesimistickým závěru jsem si říkal, že bychom mohli něco optimistického. Nějaký jednorožce nebo tak. Zrovna jednorožce ne, ale... Ne. Ale jako jestli chceš, tak klidně můžeš. Dobře. No, rozhodnu se. Ještě. No, rozhodni se. Já mám dneska v plánu nějaký tady, nějakou tady tu ženskou. A to, co bych chtěl jako se zaměřit, tak... Je zadek. Tak, no to taky, ale takový ty tělový barvy a to míchání, protože to mně přišlo, že pořád nějak ještě to nějak neumím vychytat. A myslím, že někdy v minulosti jsem to viděl, že to by to šlo moc dobře, takže asi tě budu průběžně prudit o radu asi. Fajn. Ale nerad. Nerad co? Nerad... Nerad radíš? Já nerad zmrzlinu, víš, takže... No, tak už je mi to... Hned to chápu. Já myslím, že se na tom shodneme. Mám zmrzlinu rád? Já taky. Ty vole, co to je za magora? Kdo nefungujeme, víš, ty vole, jste frdeli. Jinak máme tam nového skvělého člena. Můžeme ho navrhovat. Na fóru. Fakt? Jo. Na fóru nebo na komunitě, nebo jak se to jmenuje?
No, na tom Tutorial Arts. Aha. A co je tam za člena? Že bys, no, prostě nový, že by se mohli naverbovat na hangouty. Jo, tak, no, jako reklamu, jo, udělat nějakou brutální. Ne, zrovna teď jsem se taky jako všiml, jak jsem šel na hangout, takže tam je někdo. Vej. Já bych znovu říkal, hej, vůbec se nebavím s těma ostatníma salátama, tady s největšíma borcama. Jedinýma a největšíma. Přesně tak, jedinýma a největšíma. Monoteismus. Protože jediný tady pěkný prdelky, tak může zažít jenom tady na našem hangoutu. Ale děláš to hezky. Co? Ty čáry? Tušky, co? Jo. No. No, je vidět, že v tom máš tu vášeň. No, no to mám, ale já si stejně myslím, že když prostě máš pěknou předlohu a tím pěknou myslím jako prostě prdelku. Pěknou, no, tak jako i chyby se docela ztratí, protože když se na to dívá chlap, tak to tak je. Jako se soustředí na jiné věci. Není to rytíř, no. Tu se ztratí třeba i inteligence té ženy. No to je určitě vysoká, to vůbec jako nepodceňuji. Já o tom vždycky přemýšlím, no. O tom nemáš co přemýšlet. Musí být určitě inteligentní. Respektive na to vůbec nemyslím, že jo? No, na to vůbec nemyslím. Nemyslí na to. Zase nesmím udělat moc velký to svaly, minule jste mi to vyčetli. Udělej jen ty hýžďový svaly, velký. že bych jenom tady prostě nemaloval nic jiného, jenom... Ale to by šlo taky jako v rámci nějaké studie. Myslím, že jsem to dokonce viděl někde na YouTube, že tam nějaký týpek, jako ale nějaký docela známý, já nevím, jestli to byl Sikra nebo někdo takovej, tak tam měl jako tutoriál nebo video prostě na YouTube, jak malovat správně zadečky. A myslím, že jsem tam viděl i jak malovat, jak to říct slušně, no jak malovat prsa. Jo, bylo to tam. Že jo? A, tak vydá, mám to potvrzený na lžu. 1 000 000 shlédnutí. Uchylných nějakých salátů. Tady to. Ale jako nic proti. Nic proti čemu? Proti malování bobulí. No, já nic proti ničemu. Jo. Počkej, jak to musíme zvětšit, to mám samý. Zadek nějak to. Děl malej. Z kapalní. Děl z velký. Nějaký to, jak se to jmenuje, rytmy. Prostě udělám tada, tada. No. Ale tam u tebe se hezky usmívá. Kdo se usmívá? U tebe. Na rozdíl od té fotky, kde je taková chladná a odtažitá, taková jako No, to je možný, protože já maluju jenom veselé. Takové holky, krev a mlíko. Jo, veselý. Jo. A sympatický. Mm-hmm. A tady zrovna tohle je taková pěkná křivka. To je tak jako takhle. Takhle.
A to jsou všechno jako dobrý křivky. Jak má černou podprsenku a bílý kalhotky. Jako by to nebyla náhoda. No to určitě je plánovaný. A to je v nějakým krytu? Nevím, já jsem to nefotil. Co? Když tak, jestli byste chtěli na nějaký projekt, že se dělají ilustrace k herním kartám. A oni schání hrozně moc tisíce ilustrátorů a potřebují, protože mají hrozně moc karet, na kterých se dělají ty ilustrace. Tak kdybyste měli zájem, tak je to placený a každý ho tam vítají. No, to je do Hearthstoneu nebo do čeho? Něco je jako třeba Might and Magic, něco podobného. No tak to jsou Hearthstoney, ne? Jsou jako online karty, nebo to mají být jako papírové karty, nebo jak? To já nevím. Možná, že jo. A už jsem namaloval nějakou kartičku? No už jsem dvě udělal, ale to je málo, protože oni mají třeba, já nevím, 150 a je tam asi tak, já nevím, 10 lidí. Takže schánějí další, aby se na to mohli podílet. Kdybyste měl zájem? A to žádá mi, třeba já to ještě neumím natolik, abych mohl dělat třeba nějaké karty, ne? Nebo... No to je na tobě, jak se, jestli chceš nebo ne, že jo. Ale asi to je spíš pro ty pokročilé, ne? Jo. Tak měl bys to tak nějak zvládnout, no. Jako měl by být v tvých schopnostech, to já nevím, jestli je, to zvládnout, no. Dělat nějakou ilustraci, nebo podle nějakého, tam máš vždycky nějaký popisek, jakože dvě věty, co tam by mělo být, a je to jako postapokalyptický svět a takové věci, takže na to se hodně orientuju a měl bys to dovíct do nějaký barevný verze a do nějaký propracovanosti určitý. A to se dá vždycky domluvit s těma lidma, ale je to na tobě, jestli to zvládáš nebo ne. Ale je to takový malý projekt, jako není to nic prostě velký. No jestli bych chtěl nějakou kartičku s nahatou ženskou, tak já bych do toho šel. No, tak to s tím se vždycky uživíš. Nějaký pin-up. Ty pudy vždycky budou tam táhnout. No, tak nějaký polonahý bojovnice, to si myslím, že to pořád stačí. Jako to můžu a tady... A musí mít ty nějaké jako nahrazený kyberkončetiny a nějaké jako berle a takové věci, že? Protože tam něco jak Deus Ex, ne? Že tam prostě lidi mají ty implantáty a takové věci. Takže by měla třeba elektromechanickou vagínu nebo něco takového. No. Ježišmarja, bylo to v pohodě. Tuhle ženskou prostě dáš do ruky nějaký tady světelný meč nebo tak něco, nebo tady nějaký kyborkový oko, tady uděláš nějaký, co já vím, za ně uděláš nějakýho vetřelca. A je to prostě, karta jako vyšitá. Jo, něco takového, no. Kráská zvíře, jo? No třeba. No to, tak to pak hodně někde do odkazu. Jestli teda se nebojíš konkurence. O, jako, vždycky se budím v noci a... Cože se? Ne, já se nemusím bát konkurence, prostě. Není, jo. A to je zvláštní název, osoleno. Jako spíš originální, než nečekaný.
Co? Na co to tam koukáš? Co to je? Co to kurva je? Ne, to je nový člen tady na Tutoriarts. To je ten nový člověk, jo? Ano. Jo, tak na to koukni. O tomhle jsi to mluvil, jo? Jo, a ten je přímo asi v té naší malůvkářské sekci, ne? Ano. Když tak koukám na ty malůvky, no tak super. No, tak ten se s náma určitě nebude chtít bavit. Jako každý druhý arrogantní prostě svíňák. To poznáš podle toho obrázku. To poznáš, tady démoni? No. No prostě tam nemá žádný nahý ženský, takže ani oblečený ženský teda. Ale já nechci odezovat, já chci naopak povzbudit se přidat k nám. Jo, jo. Já jsem psal tomu Jakubovi Javorovi. On právě psal, že bohužel nemůže, protože někde daleko v Kanadě, takže prostě to nemá čas. A on pracuje na konceptartu. Mm-hmm. Že on se stěhoval do Kanady. Daleko v Kanadě a nemá internet. Má internet, ale prostě chápu to, no. Tak to nemá si čas tady s provinčníma jako klackama si tady povídat. Ale psal mi o dvou lidech, že bych mohl jim napsat, tak no, jo. Se zeptám. O jedné slečně také. Abyste, mám tady nebo tak prostě smutno, abyste tady prostě tak jako se neukájeli nad těmi fotkami polonahých děv. Jdu se tady ukájí, co? Tak by to mohlo tady vzpružit morálku. Nějakýma monstrama. Erektovat morálku. Erektovat. Co to je za výrazy? Homo erectus. Homo habilis. Člověk zručný. Homo sapiens. No, člověk uchylný. Člověk uchylný, to nevím, jak se jmenuje. No, to já taky ne. Homo pedophilus. No, to je určitě on. No, to teď doufám, že to nevyznělo špatně. Musí dát do huby. Přes hubu teda. No. Ještě bych teda chtěl trošku zprovoznit to. Takový to, že máš ty stíny, když máš ten nejhlubší stín, tak jako ty ultra horký barvy. A když máš normální stín, tak menší. A tak. A ty mixuješ barvy v RGBčku? No. Jako na tom šoupátku? Ano, prosím, na šoupátku. Tam jak máš vpravo? Jo, tady vpravo, myslíš? No. No tady vpravo šoupátkuju až v pokročilejší fázi, když chci jako vyloženě od stíny. Já jsem se to právě dozvěděl nedávno, že... Počkej, ne, v RGBčku, to já vůbec nepoužívám. Kde ne. Se tam vzalo RGB? Aha, tak já jsem si myslel, že jsi na tak vysokém levelu, že to ovládáš. Ne, to já vůbec nejsem na takovém levelu, já jsem tam měl odekživa to HSC, jak se to jmenuje. Aha, tak to sorry. No, to sorry, to jsi mě tady úplně... Já jsem si myslel, jaký jsi mistr a teď jsi to úplně schodil, ty jo. Počkej, jako co za mistra dělá v RGB? Podle mě největší mistři to dělají v HSB. Počkej, to asi musím zrušit. Teď nedávno jsem slyšel, že prostě RGB... Jako takhle vnímáš barvy, že jo, v RGB. Očima. Hmm. Tam máš ty tyčinky, že jo, tady vnímají tu zelenou, červenou a modrou. No a když se mezi sebou míchají barvy, to znamená, když máš zelený objekt, který je ozářený něčím červeným,
No. Tak nejlíp se to dělá na tom RGBčku, že tam přidáš tu červenou barvu. Ono to jako namíchá přesně tu barvu, která vznikne ve skutečnosti. Když to v tom HSBčku tam ti vznikne... No, že nic nevznikne, tam je tak nějaká sračka. Taková šedá nějaká. No, to zase musíš jako umět používat, ne? No, teď tak určitě. HSB, máš teď prostě nějakou barvu, že jo? Teď mám tady nějakou hnusně červenou. A vím, že prostě ji chci mít odstín ve stínu, tak si ho prostě pošoupnu prostě směrem do tmavá. Pošoupnu si směrem do míň saturovaná třeba, nebo do víc saturovaná, to záleží. A vím, prostě je to ta stejná barva, je tam, kde jsem ho chtěl. Já to chápu, ale to dostaneš určitou konkrétní barvu, že jo? Ale když chceš dvě barvy smíchat, tak tady na tom se to dělá jako blbě. Ne? Smíchat barvy? Jako když chceš teď tady tý dát zelenou. Tady když budu chtít dát zelenou? Jako samozřejmě neposuneš celý ten jezdec až někam do prdele, jo? Prostě to je nějaký, to jsou nějaký nuance prostě drobnější. Ale... Na nuance mám tady tohle. Cože? Tak na nuance mám tady tohle, ne? Prostě tady vidím jako co, kde, jak chcou. OK. No ne, já se nehádám, já jenom jako se snažím dobrat k tomu smyslu toho. No dostaneš mnohem reálnější barvu. Tak to ukáž, schválně. Já nemám teďkon zapnutý ten Photoshop, kde bych to mohl ukázat. Já to tu verzi, která je... Ty jsi tady na Painting Hangoutu a nemáš ani za Play Photoshop, no ty chvíle. Mám, ale nemám tam ten... Co máš ty? A co máš? No v těch oknech nemám barvy. No tak si tam dej. Já tam jenom omezený pár věcí, no. To jsi nějaký photoshopář, nebo co jako? No nejsem. Já tady mám fakt jenom asi 10 věcí, jako. No mají Photoshop tam 20 nebo kolik. Nevím, nejsem asi takový obdobník. No neznáš toho Yamura Yabayev, nebo jak se jmenuje? Yamamura? Yamaru Yabayev. To asi opravdu neznám. Yamura Bayev, nebo nějak jak se jmenuje. Co on dělá, jako? A takový hrozný mrdičky, že jo? Cože? Yamura Mayabayaba. Já teda vůbec, já střílem. Cože, co? Střílíš? Jo, to je Yama Yurabaev. Tak takovýhle slovo jsem nikdy nevyslovil. Se koukni. Je, počkej, já to přepnu teda, no. To je nic. Teď ne. Ježmarja. Teď ne. Dej tam něco. No, tak tady paní dáme nějakou základovou barvu. To je ta, jak se to jmenuje, tělová. To je ta tělová, co si ji nikdy nesmíme koupit v tubě. Je tak? Michale, máš tělovou barvu v tubě? Ne. Ne? A můžeš ho namíchat? Trochu? Ne. Trochu? Ne, tak dáš tu. Ne. To. Si jednu pálenou plus pár, no, kterou potřebuješ, aby to mělo odstín. No. Tak něco. What the fuck is this guy? On dělá takový hodně... Vypadá to jako malovaný, no, prostě barvama a to je... strukturu.
To je ten mixer brush, to je dělané tím. Jo? Cože to je, ne? Tím mixer brushem. Aha. No tady teda nemáš jim to dělaný. Asi jo. Já už jsem to viděl, a tam ještě ten Centurion, je taky dělaný tímto. Centurion. Tam dole byl někde. To není ono. Mimo toho, že to je zmrt, tak právě používá tady ty... Jako já to mě teda nevidím, že by to tam nějak půjde, tady třeba barvy žádné nejsou, takže... Ale třeba tady... Ten o tom právě říkal, no, o těch barvách, že takhle je míchá. No to tak jsem myslel. Že prostě všichni na tím masturbují, jak je to úžasný. A se to nelíbí. Ne? Ne. Fakt? Co? To je vážně. Nejde, to nejde. Takhle čmrkají ti, co nemůjí nic pořádného. Tak to je tvůj životní cíl, jsem myslel, tady to co? Šmudlání. Tady tohle v žádném případě. Tak v tom případě ano. To vypadá fakt hrozně. To ano, takhle to je úplně strašný. Mně se to líbí, a hodně, já nevím. Jo, je to... Třeba ta textura na té helmici. To je jiný level. No, tak to uděláš a... No nic, já radši držím hubu. Takže Jaroslav celou dobu prostě tady kecá a prostě za našima zádama si dělá úplně nějaký lepší věci než tohle? Ne. Ne? To jsem jako ano. Za vašima zádama dělám, oh my god. Okay. Za našima zádama děláš to umím taky. Ne, já jsem neřekl, že to umím taky, já jsem jenom řekl, že se mi to nelíbí. Dobře, my tvůj názor respektujeme, ale strč si ho do prdele. No, dobře. No, dobře, dobře. Velmi dobře. No, on dělal takový věci jako s Lascem, že prostě dělal ty výběry a v tom byl, no, si myslím, že hodně to. A teď nebo prostě přesedal na takovýhle painterly style. Ale ve skutečnosti se vůbec nic nezměnilo. Ne? Ale třeba tohle se mi líbí. Ano, to je můj ultimátní ráj. A to je zase někde úplně jiný, ne? Než tam jo. Ten. No tak vidíš. To hell. Prince Theo. Theo. To je další. To je zase někdo další a teď už se to vlne... Hrne ta vlna, že jo, po něm. Aha. To je nějaký fleky barevný. Aha, už to tě nesleduju, já jdu sledovat Michala, jak tam maluje skleničku. To je zajímavé. Já tu skleničku nedám. Já to nedám. Dělej zadky, ty vole. Vždyť to vypadá dobře. Já to zkusím pracovat, ale to je strašně těžké. No, ale hovno je těžký. Okay. Tady to máš minu dvě elipsy, tyjo. Všude jakési jiskry. Jaký jiskry? To už jak se tam...
Hele, já si myslím, že tam je problém v tom, že ty tam nemáš to prostředí okolní prostě. Ty potřebuješ tomu dodat ten prostor z prostoru. Jo, však to je hnědý stůl. A tak to je studie, ne? Tak potřebuje pořádně nastudovat tu sklenici, tam nejde o prostředí. To není ilustrace. Ale tak... Ta sklenka je průhledná. Takže... To je jedno. A to děláš jako z... Jo, to děláš podle... No, mám na stůle sklenku. Jo. Tam je problém v tom, že jako nevíš, kde je horizont. Jako nemáš to s čím poměřit, takže... To vypadá trošku jako divně, protože... To je pravda, ale... Jakoby to lítá ve vzduchu prostě. Ta elipsa nemáš ti k čemu jako... S čím porovnat? Nevím. No ale jak to udělat teda, když se dívám z vrchu na... Tam dej nějaký které... kvádr třeba. Jo, no, okej. Okay. Jakože třeba nevidíš, když máš... horizont a vidíš nějakou elipsu, tak si to dokážeš v tom hlavě, v té hlavě prostě nějak vypočítat, jestli to je přirozený, nebo jestli to sedí na ploše, anebo jestli to je nějak pootočený vůči tomu horizontu, a tady se to těžko jako... Okay. A doporučoval bych ti jako dát se na tom záležet a prostě dát si s tím tu práci, no to pořádně prostudovat a ne... nespěchat na to. Nemusíš to mít hotový za půl hodiny. To ani důležitý nevím. Je prostě to malovat a studovat a ptát se, jestli to je dobře, nebo jestli to je... Co bys na tom třeba zlepšil? Teď to je prostě zatím skica. Jasný, to nesmíš povolit. Určitě ne. Měl jednu dobu taky takový období, že vždycky jsem něco šmrdlal dlouho a pak jsem říkal, ježmarja, to vypadá úplně strašně, a pak jsem to zabalil. A pak jako jsem přišel na to, že když to prostě nezabalím a došmrdlám to, tak to prostě došmrdlám jako do nějakého dobrého konce. Většinou teda, ne vždycky, že ano. No. No, málo kdy. No, právě, že já jsem teďka naposledy dělal portrét, který se mi furt nedařil. A dělal jsem na tom tak 4 dny a furt jsem to opravoval a snažil jsem se to udělat, aby to bylo pěkné, ale to prostě nejde upravit už. To je lepší už začít doznova, myslím, potom. No, někdy je lepší to nechat jako běžet prostě, nebo jako... Někdy ty představy přehnaně jako vysoký nároky, přehnaně vysoký nároky prostě to úplně zhatěj, protože se snažíš, fakt jako snažíš se. Ale ono ti to úplně zabrání v tomto vnímat a jako posuzovat to, že prostě potřebuješ nějak trochu analyticky na to podívat se. Jestli tahle čára je dobrá, ale někdy prostě seš tak jako zahlcený tím, že to nevypadá dobře, že to je prostě strašný. Že se ti to už nechce dělat, že prostě zapomeneš na to, že to trvá nějakou dobu, než to z toho hnusu uděláš něco trochu méně hnusného a i to je dobrý, ne? Docela. A tady tomto jsem dělal snad, já nevím kolik, 6-8 hodin a vypadá to úplně hrozně. Protože jsem se to snažil upravit, ale to je... Tak Da Vinci by to dělal třeba 6-8 let, že jo? Jo, to není tak zlý, mně se líbí hrozně to světlo, že tam je vidět. Možná kdyby se víc jako vytoval. Není to úplně strašný nejhorší. No. Ale ty barvy jsou takové... takové hnusné. Ne, tak ale dívej, to vypadá úplně hrozně, třeba tady toto. Když jsi schopný říct, co vypadá úplně hrozně, no tak to můžeš aj spravit, ne? No a... Ne, nejde to. Ne! Ne. tak se to... Koukni se třeba na ostatní malby nějaký. Trochu načichni toho, co se ti na tom líbí. Trošku to zkus
Zkus třeba jednu malbu, která se ti líbí. Jedna stačí. Nějak tak aspoň, aby to nebylo úplně něco odlišného, ale prostě něco relativně podobného a jo. Takže asi hodně podobného. Ty bogo, to je úplně hustý. Ta fotka? No, to je fotka? Jo. To jsem nedělal, jo. No tak to je hustý. A jo, právě, že tady jsou takové... Neuměl jsem zachytit ty barvy. Jsou tady jakési šedé a to co všecko, a nevím. Na barvy se vykašli. Hele, to, tam takový ti moji oblíbení malíři, co jsem to, tak ti vždycky říkají, že prostě barvy jsou jenom čistě o tvým subjektivním vyjádření. Prostě ze všeho nejdůležitější je podchytit tu formu, mít správně hraný a jestli tam dáš barvy podle sebe nebo podle něčeho, tak prostě barvy jsou na tobě, to je tvoje věc, jaký barvy tam dáš. Tož jako... Nevím. Nemyslím si. Nevím, nemyslím si. Já bych řekl, že stačí už jenom rozdíl mezi tím tvým a jako tím splněným snem tvého celého života. Jsou už takový jako drobnější detaily, jakože to chce vytrénovat takové jako cítění pro... A to získáš časem, prostě to nezískáš jako během sekundy, no prostě mi to trvalo strašně dlouho, mi to trvalo úplně neskutečně dlouho, než jsem se dostal aspoň k něčemu trochu, co by se mi líbilo. A... Jako tvýho, co by se ti líbilo, jo? Mýho, no, protože jsem dělal třeba nějaký obličeje, jsem se pokoušel jako vymámit ze sebe, alespoň podle studií, jo, ale prostě mi to moc nešlo, aby v barvě to bylo taky docela strašný, ale prostě pak, nevím, nějak se to vytová. To půjde prostě, no. Takový cit pro to, co to je správný, jo. To ti asi vůbec nepomůže, co jsem teďkon řekl, ale prostě... Jo, však já jsem v začátku tam, jak jste mohli vidět, tak se v krátké době jako hodně zlepšil, ale teď už je to spíš o těch malých věcech, které bylo trvat hodně dlouho, než se naučím, myslím. No jako teď, ono to začátku jdeš hrozně rychle a pak prostě... Ano, ano. ...pomaluješ, jako... A je to o tom vytrvat, no, je to rozdíl mezi tím, jestli budeš dobrý, nebo jestli skončíš na tady té úrovni. Prostě... Už to, že se dostal sem, tak je nějaký důkaz toho, že to jde. A prostě teď stačí vytrvávat a... Vždycky jako... Je hrozně jednoduchý zapomínat na to, co jsi dokázal a co se ti třeba povedlo. Takže musíš se... Vždycky na to vzpomenout a z těch sraček, jakože to nejde a že to už lepší nebude a že prostě se z toho trochu nějak vyto. Jo, musíš se inspirovat těma, co jim to nejde ještě míň, jako třeba mnou. Myslím, jak já už tak dlouho tady prostě maluju stejně blbě, furt stejně blbě. A nedá si pokoj, prostě nedá si pokoj. Třeba musí otravovat. Furt budu otravovat. Ale to je dobře. Kam by se lidi dostali bez toho, kdyby to vzdávali hned? Jo, jo. Ale já to beru jako takovou investici do budoucna. Až budu jednou v důchodu a ty důchody nebudou, tak se utěšuju tím, že budu možná špatný, ale aspoň trochu umělec. A budeš dělat pornografický? Budu dělat pin-up obrazy. No kdo ví, co bude v té době? Jestli někoho budou zajímat obrázky? No, jestli vůbec já se dožiju něčeho takového. No. Tak, mám to hotový. Abstrakce, tak trochu. Wow. No, ale já jsem chtěl to, tak jako, prostě ty barvy, no, tak jako míchat. Ty jsi to tam minule tak strašně pěkně měl.
A já jsem se na to díval, na ten záznam, a furt jsem si říkal, jak on to dělá. No a tak moc jsem na to nepřišel, no. No to je asi právě to, co jsou právě ty moje zkušenosti, co do toho vkládám, že to není o tom to sledovat. Ale prostě, víš ne, prostě takový to, těžko to nějak sdělím, jo. Víš, že prostě mi ne, to má super, ale prostě, já jsem to nikdy nikoho neučil a prostě, nevím, jak bych ti to vysvětlil. A zrovna ty barvy jsou takový, že jo, ser na ty barvy, že jo, dej tam pořádně tu půlku vytvaruj, aby to byla fakt polopoule, že jo. No já jsem to, teď nevím, co jsem chtěl říct, protože zase smluvil moc dlouho a já jsem to zapomněl, no. Tak. No tak vzpomínej. Já nevím, čáče, já jsem něco chtěl, já jsem už senil. Jo, no, že jak jsem se díval, tak to je ono, že to vlastně, jak máš třeba v těch časopisech, nebo aj různě těch PDFkách, prostě takový ty postupy, jak prostě ti super třeba koncept artisti, anebo šiliací tíhle si to dělají, tak tam máš vždycky prostě krok jedna, hnusná čmrkanice, to už jsme říkali někdy předtím. Krok dvě, to něco mý, hnusná čmrkanice, krok tři a skoro hotový obrázek. A pak už tam mají 20 kroků, kdy už jenom ladí detaily. Tak nějak jako mě to připadá. Jako nejlepší je sledovat toho člověka přímo při akci. A úplně nejlepší je, když přitom říká, co si on říká v hlavě. Což si myslím, že neumí tolik jako lidí to zprostředkovat tak jako bezprostředně. No, ale takových moc není, jako co by ti to právě vysvětlovali. Právě, ale i to o tom monologu prostě, že koukáš na ten obraz a prostě si říkáš, tady to mám u sebe blbě, prostě jak to mám jako vyřešit, jo. Jo, že si tam jako brmlá. Někdy to je jako vložený fakt jako jednoduchá věc, jo, prostě, ale přehlížíš to. A nebo jsi tak jako do toho zahleděný, že prostě to nedokážeš jako vnímat. Ale u tebe v podstatě jde o to, že potřebuješ ty jednotlivý plochy jako co tam máš odstupňovaný, jakože máš docela dobře odstupňovaný, tak prostě tam udělat ten smač a prostě to spojit. Aby to byl solidní jako tvar. Jako to je všechno v podstatě. Hrany tam máš. No smáč takový to. Rozmazání nebo jak jsi říkal. Já vím, co je smáč, takový ten prstík. Rozmazání, ano. No. No to já nedělám, to já dělám i jinak. Jak to ten tvůj procesor dokázal? Co seklo, já nevím. Co se seklo? Ne, ten smáč, jak to, že... Ještě to udělej, prosím tě. Uiii. Protože to je magie teda. To seklo. Uiii. Až teď. Vidíš, jo. Jo, ten smáč byl vodek živa takový na houby. No já to a nikdy nedělám smáč. Takový ten smáč, to... rozptýlí ty stopy. Ukazoval, ne? Co? No jak to rozmaž, tady takový na nic smač. Jestli jsem ti ukazoval takový ten... No, ty jsi mě to kdysi ukazoval a já to stejně nepoužívám. Já vždycky, když to chci blendovat, tak to blenduju prostě ručně tím štětcem. Nedělám s tím takový obscénosti. Takže ti... Myslíš si, že já jsem obscénní, nebo co? A ty to tak děláš snad? Když je to potřeba, tak to tak udělám. Já bych se nelimitoval na štětec. No, jenom. Prostě to dělej, jak chceš. Dobře, já nic sem nucu, ale prostě... Já nevím. Takže ti mám nechat bejt teda. Ne, vůbec, prutně, ať je to, ať víš mám co. Mám je projít jako líní prase, jo? No, to není ten správný způsob. Ale přitom ty to nechceš, takže, já nevím. No tak hele, já myslím, že ty jsi mě posledně nějak vysvětloval, jak se to nastavuje, ten smudge tool, ale od té doby se to nastavení asi zase nějak potentovalo.
Že takhle nějak... Když si tam zaškrtneš ten rozptyl... Rozptyl, tady. No. Rozptyl. Kolísání počtu počítám, tohle ne. A pak dáš před nastavení stopy a musíš tam dát... No. Nebo... tak tvar špičky stopy? No. A ty mezery tam nastavíš? Na větší mezery, aby to... No. No, 15%, myslím, někdo říkal, že stačí. No to nevím, ale je to hodně o tom si to nastavit, prostě ten rozptyl tam je důležitý a aby tam byly nějaký mezery mezi těma stopama, aby to prostě nedělalo takový ten dlouhej. No ale to se pak dělá tou sílou, ne? Ne. Co? Co? Dej tam ten rozptyl, zaškrtni ten rozptyl. No je, jo tady, no. A teď? Ty to zkus. Ježišmarja, to je strašně moc rozptýlený. Tak musíš snížit tu sílu, no, přesně tak. Třeba 20% stačí. Kolik, 20? No 20. Ty brďo. Mě to ty jsi drobný nuance, já bys to všechno rozblencal hnedko. No právě. Tak trošku, trošku. Nebo to, aby byl tvar, aby měl prostě pevný hrany. V tom tvaru pak si dělej téměř, co chceš prostě. To je takový divný. Já jsem kdysi viděl tutoriál, jak to nějaký pán dělal všecko tím softbrushem. A dělal to tak, že používal úplně obrovitánský softbrush. Tak úplně jako ke konci zmenšoval, takže vlastně všechny tady ty prdelkový plochy byly krásně problendovaný. Právě, že nemám moc rád, že to všechno tak měkké a takové. No ale když maluješ na tou ženskou, jak se to hodí teda trochu, no. Ale, no... Na tou starou ženskou samozřejmě můžeš mít. Tak tam se nehodí. Když maluješ karedou ženskou, tak... No jak chceš. Ale maloval jsi někdy na tou... Starou ženu? Ne, nemaloval. Zatím, možná neměl jsem, vám to nejde. Neměl jsem tu odvahu zatím, no. Hele, tohle mi přijde, že je možná docela dobrý jakoby základ potom pro tu práci štětcem, jakože takhle to prostě rozmatláš a máš už tady ty... Nebo to experimentovat a nebát se toho, prostě... Ty to děláš po třetí v životě, tak prostě... Jasný, no. Zkoušej to nastavení různý toho štětce a taky různý typy té stopy. Že tady to je taková hodně soft a můžeš tam dát taky prostě nějaký takovou, s nějakou texturou. Já aby chci to nebylo hodně taky... soft. Cože? Já chci hodně soft. No tak dej si tam softík porno, tyjo. Who cares? No. Budeme fialový zadek, ta paní. No ale jako docela to dělá, teda se řekl, co bych od toho chtěl. Pak to když tak zmrším jenom tím štětcem. No tak to by stačilo. Nebo to když se podíváš na to její tělo, tak prostě to jsou hladký plochy, jo. No. A ty tam máš takový jako ufňufňaný ty okraje a prostě... Já chápu, že to chceš mít. A jak to říkáš? Jak to vždycky říkáš? Zašmrdlaný? Vyšmrdlaný, no. No. Ale prostě to se musí nejdřív jako naučit to stínovat pořádně. No. Pak si můžeš dovolit to šmrdlat a bude to úplně ťuťuňuňu. Tak počkej, takže ty tvrdíš, že tady má hladký plochy, jo? A já tam hladký plochy nemám. Jo. To jsi chtěl říct. Jo. A ty hladký plochy, teda když už jsme u toho, docílím teda jak? Podle ty tebe. To děláš, ale nemáš je důsledně tam dodržený. No však, ale tak já na tom pracuji, ne? Já na tom makám. Však já na tom pracuji. A ty tvrdí, že tam nemám. Tak já na tom pracuji. Hey man.
Are you listening? Okay. Já na to makám, nebo jak se to zpívá v té písničce. Já na to mám, tak si vyskočím, tak si vyskočím. Ne, to jsem nemyslel. Balíku a mám všude známý. Já jsem jinou. Jo, Etu, a co tvoje maturita? Už víš výsledky? Ne. To budu vidět až za týden nebo tak. A ještě musím dělat ústní zkoušky, takže. Příští týden se budu muset učit. Ústní. Orální zkouška. Ale divnej loket tady. Díváte se na hokej? Takhle. Ne. Já to slovo neznám, takže nevím, co přesně myslíš. A, okay. A zní mi to jako urážka. Ježiš, to vypadá hrozně. Já to balím. On to balí. No, tady jenom toliko k povzbuzení. No, to je křivý záda. Křivice. Hele, maluje tam ještě někdo jiný, nebo jenom já? Michal tam Facebook je určitě. A je to dneska jenom to. Kritizuje. Kibicuje. Ne, já jsem si típnul screenshot od tebe. No, vidíš to, to je aspoň. Ale už před nějakou dobou, takže to není aktualizovaný. Takže tam je vidět ten rozdíl. Jaký rozdíl? Ukaž rozdíl. Co no, jsem předtím? Můj rozdíl už je vyblendovaný tak trošku. A tenhle rozdíl mám taky, když si tady pustím tuhle tu vrstvu, tak mám to taky. OK. A dívám se, co tam Michal to. Ty jsi tam přidal k té skleničce ještě něco dalšího, he? No, nevěděl jsem, co tam dát, tak to je lahvička na tuž, jestli to tam pomůže. No. A no, on prostě jinak bude vypadat furt, jak by to létalo, protože ten stůl... No víš co, já si myslím, že jsi udělal chybu tím, že jsi ty objekty dal na tu samou rovinu. Dle sebe? Jako sobě, ve stejné vejšce na tom formátu. Stejně vysoko nad tím okrajem. Takže kdybys tu lahvičku posunul někam třeba dozadu, nebo tak. Jo, to podle svého citu kompozičního. Tak by člověk měl hledko nějaký referenční bod, jakože to ubíhá někam dozadu, ten stůl. Jo. Takže tam není vlastně prostor moc vidět. No pravda. Že. Ale to taky nedodržuju, takže buď v pohodě. Když dám tu lahvičku před tou skleničkou, tak by to mohlo pomoct. Třeba, ne? Jo, to pomáhá překrytí. To mi připomíná moje léta, kdy jsem dělal taky takový, přesně takovou lahvičku. A pamatuju se, že to bylo hrozná vyplačka, strašně dlouho jsem to dělal. Pomocí nějakých výběrů a tak. Já už jsem tu lahvičku jednou maloval. Tady. Ale to už je dřív a není to moc pěkné.
Chybí tomu nějaký detail. Kdybys tam udělal nějaký škrábance na povrchu. Ne, se na detaily teď potřebuji vyřešit. Ty bude, mi tam dávat detail, tyjo. To je takový ten ďáblík, co ti našeptává tam. Dej tam detail, dej tam detail. Nejdřív vyřeš ty elipsy a tu formu. Aspoň ten tvar je jediný, co je fakt jako jasný. A potom vevnitř, co je toho tvaru, tak to už se prostě, to stínování jde podle toho, jaký to je tvar, že jo? Jaká to je forma. Když ten tvar budeš mít správně, tak potom už můžeš téměř podle sebe to vystínovat, jako. Že ten tvar je fakt důležitý. Nejdůležitější. Jo, yes. No? Ježišmarja, v televizi běží ten okresní přebor, to je hrozný. To nevidím, ale stačí mi to jenom slyšet. Sranda. No, B jako bobík. Ne, to je B jako benzín a tohle je diesel, ty vole. Tak, takové vtipy moc nechám. Co nechápeš? Řekni mi, co nechápeš. Řekni mi to nechápeš, já ti to vysvětlím. Tak nevím, co na tom mělo by směšné. No tak benzín, benzínový auta nemůžou papat diesel. Nemůžou papat naftu teda, no. A když se na to tak dívám, já si budu muset to zkapalnit. Já jsem mi ten zadeček udělal. To je prostě ultimátní řešení toho hladomoru v Africe, ty ve zkapalnění. Prostě zkapalnění, no tak mám malou prdel, tak nafouknou, no. Co mám dělat? Tohle ne. Ty bys to nejde začal takhle. Trošku to nafouknout. No, to je hned lepší. Mě to vůbec nebaví, tyjo. Co tě nebaví? Malovat zadky. No tak maluj si to chceš, maluj si tam snajpry. No. Nebo maluj předky, no, ježíš.
Tady to trošku stavím. A já to trošku zesvětlím a teda. Jo, Apple, ty tam normálně to, jak se to jmenuje, když to... Neslušná věc. Co? Neslušná věc to je. No, když jenom sleduješ, jak se to jmenuje? Velký bratr? A ne. Přístavní polehávač, nebo jak se to jmenuje. No, to se ještě je přístavní polehávač, tyjo. To je možný. Budíš k ničema. Floutek. Lenoch. Voyer, ne? Sleduje. Jo. Ale tak... Ještě sadomaso voyer, když prostě sleduješ, jak se tady trápím. Trápíme. Jako nevím, jestli... Řekl bych, že to je nová terminologie, která by se dala použít v Hangoutu. Stalker, jako... třeba. Cože? Mně se to dneska asi tak jako úplně nedaří, jak jsem chtěl. Proč? Protože prostě nemám takový dobrý brush na... ty pěkně vybrašený zadečky asi, nebo co já, ne? Jo, mně se to daří, vy mě vůbec neutěšujete. Máte podporovat. Pěkné. Co? Máš to pěkné, hnusné máš říct. No proto. Možná, že to, že bych prostě spíš měl malovat takhle v detailu. To je možná hlavní problém. Aby se to nebalo, šoupnul bych tam nějakou sítější oranžovou třeba tam dole. Dole? Vpravo. Tady? No. Jako úplně jako oranžovou, tady. No, to mi to připadá trošku. A, tak máš to dobře, OK. Nemá to špatně. Na té fotce to je oranžovější. Nebo ne? No. Víc oranžové to chtěl. Jakoby na té půlce, jak máš ty, tak ona je má tmavší a celkově to stehno, co má tmavší. A ona? Ona. Není to on. Počkej, ale teda ta moje nebo tamta? Tamta. Tato má tmavší, jo? No, když zamouříš oči, porovnáš celou tvojí prdel a nohu? No. Tak co vidíš? Jo. A teď rychle kmitej mezi těma dvěma. Tak jo. Vidím, že tady to má moc takový kulatý. No. No tak přesně to nemáš vidět. To jsem, jak ty jsi říkal dělat ty koule, nebo co jsi to říkal, tak to jsem možná tě neměl taky poslouchat. Jo, dělej koule. Žádný koule nebudou, ne. A co jiného to je než koule? Než to je maso. A tady je to taky špatně. To
Já to totiž Čistý vypouvím. vypiplat. Co? Musíš No, si tak... vypiplat, jak to vypiplatuje. Tak teď přimouřím ty oči, no tak dobře, no, přimouřený. No, dobrý, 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 no, tady to je dobrý. No, tady to je špatný, jo. No. A tu zadní půlku má No. jakoby víc ve stínu. No, s tím souhlasím. Tak vidíš, ono to jde. Jde. Všechno jde. A mají víc zataženou dozadu. No, to říkám furt, že u nemá takovou... Respektive tu přední má větší. Jako takhle větší, že? Zkoušel jsi už někdy kreslit podle mřížky? No. Tak to zkus. Ne. To mně přijde moc to. A takové mechanické na to, že to kreslení. No, je to strašná průda. Pak? Trénuješ jakoby... Jinak tam vidíš horizontály a vertikály, takže dokážeš mnohem líp porovnávat, co na tom obrázku je vedle. No a to můžeš i si dát to shiftem, si tam dát nějaké linky a pole to zjistit. No to taky můžeš udělat, ale ty linky to už vyloženě popisujou, že jo? Když to tady je další věc navíc, jakoby, která ti pomůže to identifikovat. Jako já bych to zkusil stanovat prostě nějakou síť a nemusí tam to být mnoho. A uvidíš, jak ti to hnedkon docvakne, protože člověk není stavěný na to, aby prostě to vnímal přesně, jak to je, protože se na to koukáš 5 minut a už ti to připadá všechno stejný, že jo? Třeba to jde nacvičit. Ale ze začátku bych to aspoň zkusil. Aspoň to zkus a pak mě můžeš třeba nadávat celý den, že to bylo úplně strašný. Ono jako ta síť je prostě akorát jiná metoda, jak přenést prostě to, co vidíš na ten papír, no. Akorát třeba zrovna ve Photoshopu mě to přijde takový trošku zbytečný, to už si jako můžeš rovnou prostě tady dát tu předlohu pod to, udělat si tady obrysy a můžeš přmrkat. Ne, zkus to. A teď? Jo. No toto ne, teď žádnou síť dělat nebudu. Ty vole. Ne, nechtěl, teď... Právě, že tu sedím u těch realistických kreslířů, co kreslí tuškama, portréty. A vždycky ze sítí a tam si právě, že myslím, že oni neumí a proporce, takže si pomáhají tou sítí. Vždycky. Jo, právě na ty proporce to je dobrý. A tak, když ale ty... Já to nejsem fanoušek, ale prostě házím na něj věci, co by třeba mu mohli pomoct. Jo. Jo, jasný. On to neustále odmítá, takže... Je těžký. A pak je naštvaný a dělá to. Ne, nebudu to dělat. Nebudu to dělat. Ježíš, to je nějaký sítě. Fogo, jsem snad nějaký síťář nebo co? Tak počítače ne, sítě, internet, ne? Říkáš ti to nic? Ne, vůbec. UPC.
Takových hodin a je tu ještě nic nenamaloval dneska, to je skandál. A tam asi to. To jsem taky někde viděl, někde to tam někdo psal, že když máš, maluješ nějakou postavu nebo tak a nemaluješ blbě v obličej, takže můžeš mít postavu dobrou jak chceš, ale prostě když je špatná ta tvář, tak je to prostě úplně celý špatný, je to jako úplně zabitý. A je tu na ser. Je tady. Je tady. Je tady. To je špech. Mě by zajímalo, jestli je u radikálního islámu, že k němu hlásí. Radikální odnože? Odnože Allah. Je tu neprovokuj, nebo půjdeš. Mám takový neprovokace. To není provokace, to je... To je jeho bůh? No. Takže jestli to někoho uráží, tak... To je nedorozumění. Co tam? Jo, Michale, klidně se tam naloguj na maila, my si to všechno přečtem. Musím podívat, jak... Na hokej. Na hokej? Co furt všetci mají s tím hokejem? To je jediný sport, který tak trošku sleduju. Ježiš, říkal, kdyby to aspoň lidi, co tam vždycky jsou strašně chytří jak rádi, a kdyby to aspoň hráli někdy, ale přijde, že to prostě každý furt o tom kecá. Že o tým velký prd. No, ty lidi taky nemám rád, jako. Že ty jsou chytří. Máte někoho rádi třeba? Co, co? A nic. No, to asi zase s kapalním nebo co. To je zaklínač hadů, to je takový šarlatán, tyjo. Je něco strašně to? U mě má ten pas hrozně široký. To se až zítra, jak to uvidím novýma očima, tak si řeknu, ty vole, co jsem to tam zase předváděl, jako. To bylo docela dobrý, je? Právě si ty vole, jak to, že jsem to neviděl, teď to vidím, lidi, to je úplně špatně. To rameno má tady... Víte oči, jak byly v Blade Runnerovi? Cože, co? Znáš Blade Runner? No, když jsi dávno jsem to možná někde... No tak ne, v pohodě, nic, nic. Nevadí. No a co tam, co tam? Tam měli takový jako... implantáty oční, že no. Vyměňovali oči. No. Podle těch nových očí vlastně si dostal novou identitu. Jo, tak... To správně vím. Takže to vždycky bys mohl aplikovat na ten svůj obrázek. Nový oči, že bych aplikoval, jo? Zítra. Vím, že zítra už je pozdě, zítra už se mi budou všichni smát. Dobře. To je smutné. Něco... Něco udělali s tím obličejem. Takže tady je prostě ta prdelka, tak nikdo nekouká na obličej. A vy mě jsi tak zaujatý? Co? Dívej, udělej něco s tím obličejem, udělej s tím. Taky třeba tak ten obraz prostě ořízní a po ramena někde to tam usekní ten formát. Nebo udělej širokouhlý formát přes ten její zadek.
Tak. Takhle? No, udělej to, udělej to, no. Ne, já to neudělám. No jo, namaluj ten obličej, no. Ty, prostě tu její duši, ty její oči, a ty něžné. No. Chceš prostě jenom ten zadek blbej, ty vole. Co, jako s tím máš, ty, já nevím, s tím jenom sere na záchodě, já nevím. Nemám. Dva, etu, nekaž mi to. Neudělám bradu. No možná, jestli na to vykašlu a fakt to poříznu, protože... Ne. Ty tam nemáš nohy, jakože chodidla. Já to udělám, když tak to, nějak jako umělecky, umělecká konvence. Dobře. Co? Jak myslíš? Proroku Mohamede. No a dneska nejsem vůbec nastavený na to, abych maloval nějaký portréty teďka, to je úplně hrozný. A malé čelo u tebe. No? Malé čelo. Kdo? Ta tvoje. A moje má krátky, nevnímá. Moje má krátký čelo. No, právě se. Počkej, ale ono je totiž to. Počkej, nějak špatně to mám tady. No, teď si můžu udělat mřížku, ha? Udělám bude. To ne, teda, to je tvojí, neudělám radost. Taky má dlouhý nos, že? Já nevím. No taky nevím, ježmarja, já tomu nerozumím, co mám dělat? Tak teďka má duck face jak svíňa. Cože má? Ne. To je jedno. To je normální mimozemšťan, to je ta moje ta umělecká invence. Tak prostě to tady chytím, tady takhle udělám ten nos, tady mám takhle toto.
už je tady zás. Je tady. No, tak ta moje paní taky vypadá dvakrát optimisticky teda. Jaroslave, to je pro tebe. Co? Tohle. To pro mě je. Ukáž. Jo, ukáž. Aha.
Tohle bys mohl udělat. Tu vpravo. No, to bych mohl. Jako, ale víte co? Ze studijního důvodu. Nic jiného v tom nemusíš hledat. No to já v tom nic jiného hledat nebudu a ani to dělat nebudu. OK. Takže další podnět. Další ignorovaný podnět. No to už jsem, myslím, taky když si tady říkal, ne, že doháje. Mám pro tebe referenci. Kolej referenci. No to je pěkné. Ale nevím, jak to bych mohl to tetování. Něco... S krstíny máš. Něco nadčasového na tom je. Ještě něco chtěl říct. Jo, chtěl jsem říct, že to někde jsem, myslím, kdysi taky říkal, že ti umělci na těch živých sešnách malujou hodně takový ty, jak jsi tam měl tu ženskou vpravo, víc než ty vlevo, aby se víc soustředili na to, co tam doopravdy vidí, než co by si jako přáli. Hmm. Aby jak se to řekne, neidealizovali, neoptimalizovali. No. Tak jo, to, aby si to trošku i to, aby ti to bavilo. Takové. Jasně, aby si to užil, přesně tak. Přesně budu tady malovat nějakou feministicky náruživou paní. Nebo jak se to tam jmenovalo. Přesně tak. Takže spíš tohle? No, kam na to chodíš? Jednoduše jsem dal do vyhledávače klečící voják. Klečící voják? Nebo co? Jo. Aha. To zní dobře. Ale teď to máš úplně krásný. A dokonce máš to. A i barvy tak jako sjednocený. Ty používáš nějakou omezenou paletu, že jo? Přiznej se. Ne, já tam ne. Střílím to od pasu. Od pasu to tam střílí. Však se na něj podívejte. Ne, tak díky, mě to nepřijde jako. Ta sklenice to je jinčí, no. Já bych vyčistil takový ty střepatý okraje. Myslíš ty stíny? Ty stíny ještě vůbec to? No ty stíny, ale... U té sklenice, u té tuže... Ty okraje, jo, jo. Prostě gumou. Klidně gumou to prostě... Nebo lasem, pokud jsi odvážnější. Jo, klidně gumou. Nebo pentulem. Guma od spodňáru. Normálně. No a jinak to? Přidám nějaký hodně, hodně odlesky, tak to bude vypadat cool, ne? Tím to všechno zachráním. Jasně. Jasně.
Zas hokej. Taky hráli jsme nebo ne? To jsou Slováci teďka. Ale dneska jo. Slováky sleduješ taky? No. Jo. No, dobře ti tak. No vidíš to, dneska bude další díl toho Hry o trůny, že jo? Už pátý bude? No doufám, já jsem už minulý týden chtěl stahovat a on byl teprve ten čtvrtý, který už všichni dávno stáhli. Jo, taky. Já ještě ne. A někdo se nám tady připojil. Haló. Pryč.
Tak co? Jak to vypadá? Bych řekl, že asi mám ty její záda. Ne, ta podprda je nějak moc vysoko. No, trochu, ale spíš. No? Jestli taky její rty uprav. Jsou ne, moc. Narty se vykašli, teďka koukám na to tělo. Okay. Ten to neposlechne. No dobrý, tak, tak to s těma rtama teda. Máš jsi zatím aspoň stál? Máš moc vyšpulené a na vrchu. To nosuje moc. Vyšpulené na vrchu? Chci to skapalnit. Skapalním, což pak o to? Vyšpulené. No ale to tělo, teď zrovna dělám na tom těle, to mě zajímá. Tělo, no tělo se mi dá v pořádku. Tělo se zdá v pořádku. No tak to je v nejlepším pořádku potom. Tam je jak kdyby no? Modrá na tom rameni, na vrchu. No je, a mě, moje tam není, že? No. Ten, to tam vidím takové. Tak to mám takovou špinavou, no. No on to na mě působí takovým dojmem, že prostě nahoře u toho ramena a v obličeji má takovej, v obličeji má nejoranžovější, nejžlutější a jako teplotu těch barev a potom dolů níž k tomu tělu prostě ty světla a to světlo celkově působí takovým jako studeným dojmem. Že je takový prostě přechod, takový gradient. Jako. Jestli mi rozumíš. Myslím, že jo. A teď mi akorát bude chvilku asi zabere, než to nějak zpracuju. Přemýšlím, jak bych tam ještě dal nějaký, jako je to takový rozmazaný prostě tím, jak jsem to blendoval a došmrdlával, tak teďka jako je to takový rozostřený, tak co s tím? No. No jednoduše ty okraje zpřesní nějakým ostrým štětcem. Zpřesnit? No. Víc to utáhní v těch okrajích, jestli tady to myslíš. No, to myslím. Nejenom ty okraje, ale možná, no. Počkej, ještě zkusím. No, tak třeba, tady. Když se podíváš na ten její pravej bok, tak vlastně za ní je velká tma. Ale tam třeba nemáš takový kontrast, jo. Nemáš tam takovou jako hloubku, že vlastně. No, to ten bok jako vystrčí dopředu, když tam dáš tu velkou tmu. Mhm. No, pak no. Ten vlastně tady levá půlka je v takovém menším kontrastu, že? Takže vlastně to dodá tomu takovou prostorovost. Jak to je zajímavé, že ta oranžová se jak kdyby odráží do toho černého pozadí tak trošku. Že je tam takové halo, dá se říct, ale... Od čeho se odráží? Od toho jejího stehna dole, co ta oranžová.
odráží toho černého pro tam doprava. Tohle? No, to je takový zajímavý detail. Nebo mi to tam přijde, nevím. No já tam jako mám taky oranžovou, možná ne tolik. Ta moje oranžová, teda to moje stehno je teda rozostřený, no. To je právě ono, to, co říkám. Já to zkusím nějak to. Však víte. Nějak to za tento. A to zkusím... Tady ty okraje prostě musí být takový přesvědčivý, takový ostrý, no. Jo. Tady kus prdele ji uříznu, pane. To je odvážné. A to, jak se to dělá, když to chci? A tak jako přece nemůžu jako teďka takhle od ruky jen tak jako jet a vyříznout to tak podle toho. No, tak můžeš shiftem a tam, nebo nějak tak. Mohl bys to dělat s tím magnetickým lasem, ne? Magnetické laso. No. A teď? No, to je milé. Když si nastavíš počet těch bodů, kolik tam má být, tak musíš navázat na začátek. Tak. Nebo. Ale nevím, jestli to pomůže teda. Tohle asi nepomůže, protože já pokladám, že to... No, je to takové jako... Tak to zkus ještě... invertovat ten výběr. Domalovat to jakoby z té strany jejího zadku. No, to chápu, ale možná, že by bylo lepší prostě jenom tak vzít tady tu normální gumu a prostě to vojet jenom tou gumu. Vojet. A pak to stejně musím ještě něco s tím udělat, ne? Protože takhle je to takový zas moc ostře, křivě. Má to jim úplně takhle až úplně červenou. Ono, jak se ten tvar otáčí jakoby od tebe dozadu, tak vlastně tam to úplně získává ten gradient jako na hodně saturovaný oranžový. Ale teda jako teď, když vidím ten zbytek, tak s tímhle musím něco udělat. No jako se nedá nic dělat. To je pohled. To bys měl tak uříznout zrovna. Jakože stačí takhle, jo, že už nic dalšího. Tu fotku, ne? Za nějakou takovou tmavší barvu. No ale to není ono. Tak ne, no. Já nevím, tohle je právě to, co já vždycky, co mi prostě nende, no. Ale máš to dobré. Ale mám to rozmazané. Rozmazané? No tak vidíš, že to je rozmazané. Tak tam je pár ostrých ran. Prostě si vem nějaký tvrdý ten praš a trošku to přejeď. Pojeď. Vojeď. To je pražský, jo. Třeba mám takovou nějakou mírně. Ne, já si to dám s dynamikou. Jsem si všiml, jak tady dělám podle tebe.
vlastně tady ty kalhotky se obtáčejí kolem toho pasu mnohem víc, než to máš ty. Mm-hmm. Zde máš takovou v podstatě jednu křivku, takovou jakože elipsu, ale ona to má mnohem složitější ten tvar. Složitější. Zkus to porovnat potom. Takže vlastně na těch jejich zádech je to tmavší, tam nedopadá světlo. Na tvém boku z té strany prostě jak jdu doprava ty kalhotky, tak tam prostě no. Dopadá víc světla. Takže prostě vlevo stín, vpravo světlo. Jo, jo, to já jsem se tak jako snažil taky trošičku naznačit, ale jako není to úplně, že jo. No není to, jako tam máš fakt to studený. No. Kdyby, že mohl bys trochu víc jako přitlačit na ty extrémy, nebo jako, no, že tam na té fotce to je mnohem jako víc. Mm. Že fakt na těch půlkách to je studený, to světlo. No a když dostřeší, tak tam přijde ty ostré hrany těch kalhotek. To by pomohlo. Jo, jo. Pani, máte studený půlky. To je jako nějaká babička na něj mluví, nebo co? Já nevím. Kdo to zjistil? A taky bych si bejtovou dal větší rozlišení. Teď jsi na 200%, tyjo, to by stálo za to zvětšit. Zvětšit?
takhle z dálky už to vypadá jako o něco líp, už to není tak úplně rozostřený, ale člověk se na to nesmí dělat zblízka, no. No, vidíte, ty to tam šmrdláš potají. Jsem mohl mít přepnutý na tebe a potom dodatečně se kochat tím, jak ti to šlo, nebo jak to děláš ty. Dlouho jsem to nedělal, tak zkouším si oživit paměť. No a ještě klidně můžeš přidat i ty tvoje, jak jsi říkal, ty niterní myšlenky, nebo jak to, tak. Jo. Teď můžu jen rychle komentovat, že snažím se hledat kontrasty. Takže třeba hodně pěkný kontrast je, jak i levá ruka zachází za tělo. A vlastně následkem to tmavý. Tady se snažím vyvolat kontrast právě toho ruky s tím bokem. A potom jakoby udělat takový gradient v té ruce. Takže to pomalu ustupuje. Jemně, něžně do stínu. Takže ono to je fakt jako kdyby naschval. Prostě tam je vidět ten kontrast té hrany. Nikoli linky. Především v plochách. Je to trochu jinačí. Ty barvy jsem nějak nevychytával, to jsem se na to nesoustředil. Ale třeba to pozadí je mnohem tmavší, takže vlastně tady levá půlka zapadne dozadu. Tak jsem si všiml, že máš úplně blbě tady tu ruku pravou, že ona má být mnohem níž.
Měl jsi moc vysoko. Ono je těžký slovy popisovat, co je vlastně vizuální. To prostě někdy, ty vole, to je tak těžký, jako. A taky bych tam prohloubil kontrast, jako ty nejtmavší stíny bych udělal tmavší mnohem. To jako fakt oživí takový ty vybledlý barvy. Ty proporce má asi jináčí. Její bok je ve sílu. Takže když chci udělat nějakou hranu, tak prostě vezmu ostrý štětec. No. A... Nebojím se toho a udělám takhle. Ne, že bych dělal takhle, pomaloučku. Mm-hmm. Jako, protože pak dostáváš takovou tendenci prostě to... Jo, ty potřebuješ nějakou svižnější mnohem linku. A samozřejmě to můžeš vrátit naspět, takže prostě udělí pár linek, než jsi spokojený s nějakou. Takže prostě když chci zvýraznit tady tu prdelku, tak... Jo. A jako snažím se hodně dodržovat to, aby prostě byl hrany ostrý tam, kde chci, aby byly vidět. Potom ten tvar prostě přechod nějaký přechod z toho světla stínu uvnitř toho tvaru. A samozřejmě podle toho, jak ten tvar je, a jakou má formu v prostoru, tak podle toho je vystínovaný, že jo. Jednoduchý, jak facka. To ti můžu dát i počítač, že jo. To dělají počítače, že ti vyrenderujou prostě 3D objekty. A vypadá to realisticky, ku podivu. Protože co? Protože to dokážu dát i blbý počítače. Tak to asi bude hrozně jednoduchý. A prostě snažím se najít takový jako gradient v tom těle. Takže když máš tu ruku, třeba nějak takhle, prostě to je jedno. A vzal bych si gradient tool. A vidím, že to její předloktí je tmavší. Směrem nahoru k rameni, tam roste to světlo. Světle na tom rameni, tak prostě... Teoreticky jenom tady to, a už to vypadá mnohem prostorovějc. Když tam není nic jiného než jeden blbej gradient. Potom samozřejmě ten, je to nějaká roura nebo válec, samozřejmě nestejnoměrný, není to trubka jako potrubí, ale prostě jakmile se odklání ten povrch od toho světelného zdroje, tak prostě jde do stínu pomalu. Takže další gradient je menší ten gradient, jakoby řekli bychom druhá pod úroveň toho gradientu tady toho prvního velkého je právě ten tvar, takže vlastně se zotřeš na ty velké masy, na ty menší, nejmenší.
Takže stačí vzít nějaký štětec, který je měkký. Vlastně. Přechod tam. Jako se právě zaměřuje hodně na to, kde jsou ty kontrasty a vyhledává to, takže... Tady jsou celkem jedno, ale právě ty světla a ty temné stíny jsou fakt důležitý. Můžeš udělat úplně plochý středy. Tím myslím, jako, že nebudou nějak vystínovaný. A když uděláš ty temné stíny, a nejsvětlejší světla. Tady ty tři věci, když tam budou, to bude vypadat plasticky. Nějaký světlo. Když to chci dělat nějak jako realisticky, tak prostě tam dáš takový ty přechody jemný a tak dále, ale prostě ten koncept těší se zel těch pevných středů a těch stínů, které to drží pohromadě, mít ten koncept jako pořád na paměti. Jako ono, to není zas tak složitý a když se to naučíš, tak už to pak jenom opakuješ dokola a až tě to přestane bavit prostě. Nějaké otázky? Otázky. Teď jsem trošku trpěl samomluvou, takže nevím, jestli to bylo. Já jsem se tak jako poslouchal, snažil jsem se to i tak nějak jako trošku sledovat. Co jsi tam to mrdlal. S těma gradientama je to zajímavý. No, ale přijde mi to takový hodně to, ještě takový strojový, no. No to je. Protože... Jako... No. Já nejsem zase takový umělec, co by ti prostě radil, jako dělej to srdcem a... To já zase jako ne, ale... Tady to je prostě... To je kreslení zátiší, že jo? Není nějaký velký rozdíl mezi... tou prdelkou a nějakou jako... sklenicí nebo ne sklenicí, koulí nějakou. Prostě mít to dobře vystínovaný, že jo? Mít tam dobře ten tvar, dobře kompozičně to nějak vystavený. Samozřejmě, že to je základ úplný. Takže když tady to dokážeš zvládnout, potom to nebude pro tebe žádný problém a potom si dovolíš jako do toho jít odvážnic, protože dokážeš to ukočírovat, tu volnost. Jestli to je srozumitelný.
Dokážeš ukočírovat volnost. A už si to tam rýsuje. No, já jsem teďka to tady udělal tu, já nevím, jak se to jmenuje, prostě tu přilepenou vrstvu a dělám jenom tady ty stmavení na odchozích hranách nebo odvrácených hranách, nebo jak se to jmenuje. To je dobrá terminologie, odchozí. Příchozí, odchozí zprávy. No. No, hele, máme 22.52. Na chvilku je to co by dub spad.
za chvilku jdem spát, tak to asi čas na nějaký závěrečný efekty. Už je 11 hodin, tak asi budem spát. Tak nějaký rychlý uzavření
Co vy na to? Jste tam? Zavírej. No? Když Michal říkal, že to... Má zítra volno, že? Jo. A já teda ne, já musím do práce. Tak co, Michal, chceš nám něco říct k tvé dnešní činnosti? Jo. Já jsem nemohl pokračovat ve sklenici, protože musím jít zasle. Protože tady spí někdo. A tak jsem se dostal tady. To chci ještě dodělat hodně. No a jinak jsem si dodělával tady svůj portrét, no. Takhle vypadáš? Ne. No jo. Rozhodnutý, že tam nechceš mít ty stíny, jo? Ne, jenom jsem to chtěl zkusit takovou věc. Takže tak, no. Teď mi nic nenapadá. Tam už jde spíše o takové jako drobnosti, no, co já přesně jako nevidím. Takže... Možná když bych se na ten obrázek podíval jako celkově, tak se mi zdá možná ten pravej a vpravo to pozadí takový moc světlý a jakoby možná bych ho jako upozadil. Taky lepá děva, tyjo. No, vypadá trošku divně, no. No ona má jako širší tu hlavu, že ty máš takovou moc roztáhlou. Já vím, já jsem to vypadalo hrozně, když jsem to měl tak široké. No, mně se ta hlava zdá jako vysoká. Jak myslíš vysoká? Od očí nahoru. Je to takový divný, tam se mi to moc nezdá. Možná bych ty vlasy udělal. Oh. Uší. No. Tak. Vypadá líp. Možná bych si dělal tak, že prostě víc bych si zachoval ty světla, jakože ty tam máš jako v tom pozadí ty hodně světlý všude kolem, že bych to trochu celý jako potemnil, ten obraz. A pak někde vytáhnu jako ty světla, no, že a třeba tu stranu pravou tvář. Má víc jakoby ve stínu. Takže to není tak plastický, jak by mohlo být. Takový ty odlesky, že by to mohlo být možná... Chápeš, když to celý potemníš trochu, tak ty odlesky můžeš nechat na stejné intenzitě, ale oni se budou zdát, že jsou prostě mnohem světlejší. Chápu. Takže víc nebát se toho prostě udělat v tom světle to téměř plochý. V osvětlené straně to udělat plochý a pak občas tam někdo dělat nějaký ten odlesk. Je to trochu přehnat.
a ty stíny trochu podpořit, no, aby to získalo na plasticitě. Klasická poučka začínajícího malíře. A pak trochu ty proporce, no, já nevím, že co bych si všiml, že ty její ústa jsou v jiném úhlu. Pravý koutek má níž. A tak... Jo. Možná, že v té lince má lícní kost a bradu, tvář prostě napravo, takže víc jako bych s větší rozhodností to udělal. Že má to lícní kost a nevím, jak se to ty věci jmenují, ale prostě čelist, čelist. Je to tam sice velice jemně, ale je to tam vidět mnohem jakoby líp, že to máš jako takový slitý dohromady. Nebál bych se toho tolik prostě to tam naznačit. A nevím, to je tak všechno, co bych si tak všiml. Že třeba to její pravý oko je takový víc zalitý ve stínu a to levý oko je takový kontrastnější. Že vlastně tím bys mohl vyřešit to, že to levý oko bude takový ten bod z toho zájmu. No, co Jaroslav? Ani záru spát. Wow, to je přesně to, co jsem chtěl, takový hvězdičky. To je fakt masakr. Co, hvězdičky jsou masakr? Jo. Bez hvězdiček ani náhodou. No. Líbí se mi za tou její pravou rukou, jak jsi udělal takový to, ten pruh toho světla. To mu dá na takovým prostoru. Tak, to zrovna mně právě přijde, že to je takový divný. No tam je myslím jediný divný, že pod tou její rukou by měl být jako vržený stín, nebo takový jemný stín. A ty ho tam nemáš. Aha, jo, vím, co myslíš. Počkej, já jsem si zase vypl ten. Že jako... Nevím, jestli se snaží o realismus. Nebo víc o jako nějaký... Takový trochu... komiksovější přístup, ale prostě, když chceš jako realismus, tak tam... jde o takový ty jemný stíny a... jemný přechody a... aby tam byly ty barvy teplý a studený, aby to bylo takový prostě. Jo, takže takový ty drobnůstky prostě tam hrajou velkou roli, no. Ano, to je těžký to vychytat všechno. No, já nevím, jestli mi jde o realismus, já bych klidně i něco jako... No... No, já bych klidně něco jako to stylizoval nebo tak, akorát, že prostě já ještě nejsem asi tak daleko, abych mohl být schopný něco stylizovat, takže spíš se snažím přiblížit k tomu realismu. Možná. A myslím, že by ti pomohlo prostě kreslit nějaký předměty, které nejsou, co nejsou ženský prostě. Chápeš to, že ty možná máš podvědomí prostě jako... Ty to snažíš nějak vystínovat, ale prostě nějak to nejde úplně. Možná si vzít něco, nějaký primitivní, nějaký válce a kvádry a takové věci a prostě to zkusit solidně, aby to bylo solidní tvary, aby to fakt jako
odpovídalo té skutečnosti. A pak to můžeš mě aplikovat, to stínování, to je to samé, jo? Taková, já bych řekl, že tam chybí taková jako ta základní znalost toho. Taková ta zkušenost s tím. Jo, no já bych řekl, že možná, že to je i tím, že prostě to, že za takový krátký čas prostě to jako dotáhnu do nějakého toho, že prostě spoustu věcí musíš tak nějak ošmrlat. Jo, jako to je pravda, no, to je těžký to udělat prostě pár tahama a... jasný, no, když to chceš mít detailní, tak to pár hodin zabere, to jo. No, já to budu jako takový cvičení, já furt cvičím, já jsem ten rekreační malíř, nebo jak jsi to tady kdysi říkal, takže... Však jo. Do důchodu času dost, hele. Fakt jako... Jo, to nespěchy nikam. Ti neuteče. Ještě se tak dívám. Nevím, jestli teda ta moje má větší zadek, než tady ta na tom původní fotce. Nevím, možná je to celý to moje takový. Já vím, že tě fascinuje ten zadek, ale já bych řekl, že ty ho tak prostě se na něj dlouho koukal, že ho máš docela dobře. Jo. Že možná jediný, co bych řekl, že to jsem ti říkal o té ruce, její pravý, tak ono má mnohem jako níž ten loket. A vlastně ono to pak možná vypadá, že na té fotce ho má větší. Ono, jo, ho má stejně velký, ale kvůli té ruce bych řekl, že prostě se to zdá, že ty ho máš menší, ten zadek. Já když se tak na to dívám, tak já si myslím, že ona je tak jako možná kousek jako celá by měla být posunutá, nevím proč. Jako někde tam v tom je ten problém a prostě no. Tak ten její zadek prostě vypadá hrozně malinkatej. Jo. Ale jako samozřejmě máte ho stejně velký zhruba. Ty vole, to jsou takový problémy, ne, ty vole. Mi se nezdá malý. Kapalnit. Skapalnění na ně, ty vole. Já nevím, vám jste zda pořád malý. To mi říkal to kolega v práci, ježiš, ten byl, kde to byl? V Brazílii, nebo ne, na Kubě říkal, že byl, a že tam mají to teď jako nějakou takovou módu, že prostě ty ženský čím větší zadek, tím lepší, takže oni se normálně nechávají operovat, aby si prostě rozšířili boky a zvětšili zadek. Co dělají tady? Co? Co dělají tady? Jakože v Evropě a tak? Ne. Nevím, je to možný. Protože třeba v Brazílii, tam to je určitě hodně. Tam ta plastická chirurgie je fakt jako... Velký zadky, velký prsa. Rio de Janeiro, karnevaly, ne? Takže zkoušíš něco vzdáleně podobného teda. Ty zkoušíš velký hlavy dělat, aby byly hodně chytrý. Jo. Tak to je tak říkal na začátku, že přemýšlíš, jak moc je to. Ale teďka je v jiné pozici. Taky dobrý, ne? No já myslím, že na 11 hodin večer je to úplně v pohodě. Já bych, že to je takový jako sen. Takový snivý v těch hvězdách prostě. Průzí. Na dobrou noc pohádka. No. A vyprdla tvůj podpis. Nevím, ty jsi to nějak umístil tam jako na schvál nebo co?
Ne, to se teďka tady tak jako vyostřilo. A hlavně, že jí zdeformuješ, ale svůj podpis ne. To je dobrý, to se mi líbí. To vypadá jako nějaká záclona. No. Nebo by to mohlo být deka, pod kterou mi mohla spát zase nějaká další nahatá ženská. No ale je prostě vyšší, vzhledem k té předloze je o kousek vyšší. A ty záda má delší a zadek má větší. No nic, no prostě, je to tak. Se s tím nedá nic dělat. Budu muset jít spát s vědomím, že se mi namaloval velký zadek. No. Ne, je hezká. No. A jinak jsem viděl, že jsme tam měli dneska nějaký dva diváky. No, jeden tam byl skoro celou dobu a jeden tam tak jako chvilku byl. A pak umřel. Nic, 21.19, jdem spát. Já když tak naplánuju zase třeba na středu asi ne, možná na čtvrtek. Co by na to? Může být. Jo. Tak jo. Tak díky za účast dneska. A dobrou noc. Tak jo. Čau, dobrou noc. Čau. Ahoj.